Strana 53, cvičení 5, no a tady to vypadá, že si procvičíte trošičku zlomky. Přerušte video a vypočítejte. Tohle bylo rychlé, takže jak jste počítali? Jedna polovina plus kolik rovná se jedna, tak celek, jedna polovina a jedna polovina. Tři pětiny plus kolik je do celku? Pětiny. Tak to by mohlo vypadat nějak takhle. Jedna pětina, druhá pětina, třetí pětina. Když je to pět, tak do pěti chybějí dvě. Dvě pětiny. Takže tady už to kreslit nebudu. Čtyři devítiny do jedné. Takže čtyři do devíti pět. Devítin. Od jedné odečíst dvě třetiny. Takže jedna, takhle jsou třetiny, odečtu jednu, druhou, zůstává mi jedna třetina. No a od jedné, což je deset desetin, protože tady mluvíme o desetinách, takže to máme jako deset bez šesti čtyři desetiny. Tady jsem to trošku více přiblížil, doufám, že jsem se nikde nesplet, ne, nesplet. No a vy jste se spletli, já si myslím, že tyhle zlomky byly hodně jednoduchý.